Ahoj, vítejte na fdrive.cz. V dnešním videu vám prozradím, jaké nové zajímavé elektromobily se představí už letos. Nebude chybět Audi, BMW, Kia, Volkswagen a nebo třeba Hyundai či Ford. Líbí se vám fdrive.cz? Zajímají vás elektromobily? Pak budu rád, pokud zapnete odběr kanálu fdrive.cz a zapněte si také notifikace, aby vás neminulo žádné nové video, třeba o některém z aut z dnešního přehledu. A teďka pojďme začít. Audi Q6 e-tron. Budoucí čistě elektrické SUV střední třídy postavené na nové platformě PPE zamíří v nabídce mezi Q4 e-tron a Q8 e-tron a přinese nálož moderních technologií. Stát bude na 800 V architektuře, nabídne nabíjení až 270 kW, baterii s kapacitou 100 kWh a teoretický dojezd až 700 km podle VLTP a ve verzi 4x4 nabídne až 612 koní. Na palubě pak bude zbrusu nový infotainment od Google. Audi pak novinku opět nabídne jak v karoserii SUV, tak jako Sportback. Představení se dočkáme v druhé polovině tohoto roku. Očekávaný elektromobil od bavorské automobilky se v nabídce zařadí pod reprezentativní sedan i7 a půjde o klasický sedan vyšší střední třídy. Stejně jako i7 bude sdílet platformu se spalovacími verzemi a vyždímá naprosté maximum ze 40 V architektury. Nabídne pohon zadních nebo všech kol a výkon se vyšplhá až zhruba na hodnotu 600 koní. Očekává se baterie s kapacitou kolem 100 kWh a ty nejmodernější technologie odvozené od právě dnešní i7. Sedan se představí letos a prostorné kombi o rok později. V rámci koncernu máme také MINI. Značka chystá už na letošní rok novou druhou generaci klasického hatchbacku a také postupně malého crossoveru, které bude opět rozjíždět energie z baterií. O technice jsme se toho zatím moc nedozvěděli, za to design už víří pořádné emoce. Nedávno představená studie Aceman totiž údajně naznačila, jakým směrem se vzhled nových MINI vydá. No a nutno říct, že konzervativci budou mít hodně o čem přemýšlet. Designéři totiž studii zbavili prakticky všeho, co měli na MINI tak rádi. Velkých kulatých světlometů, chromových ozdob a příjemně konzervativních interiérů s kvalitní kůží. Uvnitř nově bude třeba jenom jeden velký centrální přístroj v podobě velkého displeje a jinak téměř nic. No uvidíme, jak se automobilce odvážný krok vyplatí. Kia EV9. Velké vlajkové SUV značky se postupně odhaluje. V tuto chvíli už známe konečnou podobu zádě i tvary zamaskovaného prototypu. Půjde tedy o ostře řezané velké SUV bez oblin a také s velkými netradičně tvarovanými okny. Technika bude vycházet ze stejné platformy jako u menšího modelu EV6. Platforma eGMP tedy nabídne 800 V architekturu a velmi rychlé nabíjení, ostatně to už známe z Kia EV6. Těšit se můžeme na dojezd kolem 500 km a impresivní dynamiku. Stovka by měla být otázkou 5 sekund a vůz by ale měl spíš mířit pohodlí než sportu. Nebudou chybět novinky jako dálkové aktualizace over the air, které Kia dosud neuměla nabídnout. Představení novinky proběhne už na jaře a první kusy se k zákazníkům dostanou ještě letos. Velkou elektrickou ofenzívu letos opět chystá také Volkswagen. Hlavní novinkou bude nepochybně ID7, elektrická obdoba Arteonu. O tom, jak bude vypadat, je celkem jasno. Ostatně viděli jsme studii ID Aero i zamaskovaný ID7 přímo v Las Vegas. No a studie ID Space Vision zase ukazuje, jak bude vypadat kombíková verze, která se chystá na trh příští rok. Novinka se sice spolehne na stejnou techniku, jako už známe z dosavadních modelů rodiny ID, avšak nabídne na platformě MEB větší baterii 89 kWh a vyšší nabíjecí výkon až 200 kW. Nebude chybět pohon zadních nebo všech kol a vrcholná verze GTX výkonem 340 koní, která pokoří stovku za něco málo přes 5 vteřin. S novou větší baterií by měl nový elektrický Volkswagen ujet až 700 km. No a těšit se můžeme na novou verzi infotainmentu s velkým 15-palcovým displejem anebo nově řešené ovládání klimatizace. Fastback každopádně dorazí do Česka už na podzim letošního roku a kombi dorazí příští rok. Již na jaře se můžeme pak těšit na facelift Volkswagenu ID3. Přinese drobné změny venku i uvnitř, tlačítka na volantu místo nenáviděných senzorů a cloudový travel assist a další vylepšení. Modernizovaný ID3 by měl do Česka dorazit už v červnu 2023. A do třetice novinka od Volkswagenu, a to sice dlouhá verze ikonického ID Buzze.
Právě ona jako jediná nabídne dost místa pro vrcholnou baterii platformy MEB o kapacitě 111 kWh. Spolu s ní se do nabídky dostane také pohon všech kol a systémový výkon 265 koní pocházející ze dvou elektromotorů. Přesnější údaje zatím Volkswagen neuvolnil, avšak na prodloužený busík se můžeme těšit už letos. Stejně jako dá další příjemné novinky pro krátkou verzi, například 7-místné provedení a také vrcholnou motorizaci GTX s výkonem 299 koní. Novinky se pro nás chystá také Hyundai. Nová generace městského crossoveru Kona chystá na designový převrat. Ten pošle do zapomnění stávající oblý vzhled a barokní interiér a nahradí je dnes tak módními ostrými hranami a něčím, čemu se s oblibou dneska říká vzdušný a moderní interiér. Kona také naroste a délkou bude odpovídat sesterskému modelu e-Niro od Kia. Uvnitř by každopádně díky vylepšené architektuře a delšímu rozvoru mělo výrazně přibýt místa a chybět nebude ani zcela dospělá nálož asistenčních a komfortních systémů. Přibude také sdílení energie vehicle to load skrze adaptér do nabíjecího konektoru, tak jako známe třeba z Ioniqu 5. Nové Kony se dočkáme už v první polovině tohoto roku. No a na závěr tady máme Ford. Končící Fiestu nahradí nový elektrický crossover střední třídy určený pro Evropu. Ten by se měl oficiálně představit už v březnu tohoto roku a jeho úkolem není nic menšího, než zachránit celý evropský Ford. Novinka, o níž tuto chvíli není známo téměř nic, včetně jména, vyjede na platformě Volkswagen MEB, což dává poměrně jasnou představu o její technice. Podle tvarů silně maskovaného prototypu, který už jezdí po veřejných cestách, se základní tvary budou podobat třeba modelu Kuga. No a to je konec našeho prvního dílu. V tom dalším se podíváme na další elektromobily, které se na nás letos chystají. Projedeme si třeba Hondu, Maserati nebo Lightyear či Lucid. Který z elektromobilů z dnešního videa vás zaujal nejvíc a na který se těšíte, dejte mi vědět v komentářích pod videem a budu za ně rád. Díky moc a sledujte i další díl. Elektrický jezdar. Ahoj.